partnery Talkshow Fontána jsou obchody Benetton a Posíny. Hezký den, dámy a pánové, vítám vás co nejsrdečněji u sledování prvního dílu Talkshow Fontána. Pozvání do studia dnes přijel do restaurace Pizza Colosseum primátor města Teplice Jaroslav Kubera. Pane primátore, hezký den. Hezký den. No a musím se vás hned zeptat, sníh nám napadl, jak pak se vám sem šlo do Fontány? Tak v pohodě. Já jsem přítel toho, že pokud napadne pouze takovéto množství, tak nejhorší, co člověk může udělat, je uhladit ten chodník hrablem, protože teprve potom to začne klouzat. Platí to též i o automobilech. Dokonce v Teplicích by se nemělo vůbec solit, vzhledem k tomu, že jsou lázeňské město, ale pochopitelně to není možné, protože městská doprava by skolabovala. Já jsem rád, že zatím letos ani jednou nedošlo k žádným výpadkům městské dopravy. Napadl nám sníh, což samozřejmě také znamená zimní sporty. Co vy a zimní sporty? Chystáte se někam vyrazit na hory? Vyrazíte na bouřňák nebo tak někam jinam? Chystám se za chvíli na olympiádu mládeže, ale tam nebudu aktérem, tam se jdu jenom dívat na biatlon. Ale sjezdovky mám připravené, ale nemám chuť si je ničit na kamenech. Počkám si, až opadne ta vlna, protože když sníh nebyl, tak všichni vyjeli na lyže. Únor, březen jsou nejlepší, to už někteří jezdí na kolech a na sjezdovkách bývá volno, takže doufám, že letos, loni se mi nezadařilo, že letos se mi zadaří alespoň párkrát si zajezdit. Já většinou jsem jezdil na večerní lyžování, protože to časově pro mě nejvýhodnější. Není to tak dlouho, co jsme se spolu bavili o ledním hokeji. Vy jste říkal, že jste celkem zručný hokejista, pak jste to i předvedl na jedné ledové ploše. Jak jste na tom ale s lyžemi? Jde vám to? S lyžemi jsem na tom tak, že kdysi jsem byl v Nízkých Tatrách. Už nevím, kolik mi bylo, ale relativně málo a jezdil jsem tam s pánem, kterému bylo 55 let v tu dobu, jsme se tam seznámili a mě to hrozně štvalo, že on uměl na tom chopku mnohem líp než já v té době a já jsem si říkal, dědek jeden, co si to tady dovoluje, já to dneska se tomu směju, protože dneska běžně lyžují lidé, je to tedy díky technice v době, kdy nebyly lyže takové, jako jsou teď. Já jsem měl tehdy Elanky z Prago Impact, které měřily 2,10 m. Na tom už by se dneska nedal jezdit ani sjezd, no dneska ty lyže měří 1,50 m, 1,60 m a opravdu zatáčejí sami, takže i lidé, kteří nelyžovali, tak dneska se to sjezdové lyžování dá naučit snadno. Bohužel běžky mě ještě zatím neoslovili, jsem ještě příliš mladý, stejně jako na golf, takže ještě čekám, možná, že na těch běžkách taky jednou skončím. U toho sportu ještě chvilku zůstaňme, teď se podívejme znovu na lední hokej, konkrétně na zimní stadion. Zimní stadion v Teplicích aktuálně není, jeden zimní stadion byl provedeny demoliční práce, druhý stadion se chystá jeho výstavba. Jak to aktuálně samozřejmě s ním je? Bude se letos stavět už? Je připraven projekt pro územní řízení a stavební povolení, teď už se pracuje na prováděcím projektu, takže by se mělo letos, pokud vyjdou všechny víceméně papírování, jak se říká, byrokracie, tak pokud se podaří zvládnout, u nás je to bohužel tak, že stavby trvají polovinu času, než se vyřídí papíry. Je to díky různým EJám, PJám a připomínkám a protestům, ale tady snad protest nebude, ten stadion bude navazovat na sportovní halu, v podstatě s tou udělá jednu stavbu, kde se bude využívat vlastně obou těch zázemí té sportovní haly. Když jsem viděl poprvé tu studii, tak jsem nevěřil tomu, že je možné na parkovišti postavit zimní stadion a zachovat počet parkovacích míst, ale musím říct, že ti architekti, a jsou to tepliští architekti, kteří jsou místní a velmi dobře znají poměry, tak to, tu studii vypracovali, takže že to půjde. Bude to menší stadion, ale bude to zimní stadion, nebude to tak, jak někde vidíme, kovová hala na bruslení, bude to opravdu stadion, počet diváků bude někde kolem 500, protože Teplice s ohledem na Litvínov, Chomutov a další města nemají šanci hrát někdy vysoké soutěže a ten bývalý stadion pro 8000 diváků byl na Teplice enormně velký a mimochodem on už byl dožitý stejně, to není tak, že jako měli jsme krásný moderní, je potřeba připomenout rok výstavby, takové stadiony se běžně bourají, ne z důvodu, že by byly rozpadlé, ale prostě modernizují se. Takže doufáme, že bude sloužit, plánuje se tam i veřejné bruslení samozřejmě, ale zejména bude určen pro výchovu mládeže,
která potom bude hrát v těch oddílech, které už dosahují těch vysokých soutěží. Nemáme ambice, aby Teplice hrály ligový hokej. Ostatně s generálním ředitelem AGC usilujeme neustále o to, aby se ty sporty v kraji rozdělily, aby všichni neusilovali o to, aby hráli extraligu hokeje, fotbalu, košíkové, protože je to finančně neúnosné. Tady může být jeden nebo maximálně dva extraligové celky, ale nemůže každé okresní město mít ve všech sportech hrát extraligu. Jak to dopadá třeba u těch malých vesnic, které se o to pokoušely, to jsme všichni toho byli svědci. Další velice zajímavá oprava a rekonstrukce se chystá v Teplickém akvacentru, takže tam se připravuje to, že se prakticky zruší současná plavecká část a ta vyroste úplně někde jinde, takže pojďte prozradit, kdy si Tepličané budou moci a samozřejmě i návštěvníci města Teplice přijít zaplavat do nového akvacentra. Tak je to přesně tak, jak říkáte, je potřeba zmínit, co je cílem toho. Cílem toho je, mě neustále si Tepličáci stěžovali, že musí jezdit do Německa kvůli teplotě vody. Maminky si stěžovaly, že voda v akvacentru není vhodná pro koupání dětí, protože je studená. Ty důvody byly převážně hygienické. To je velmi starý případ, málo kdo ho pamatuje, když tady byli v ústeckém bazénu améby a byly z toho záněty mozkových blan a podobně. Dnes už je ta chemie tak dokonalá, že toto už nehrozí. Takže by to mělo být tak, že tam, kde je dnes akvacentrum, bude relax, to znamená voda teplá 33,5 stupně. A architektům se podařilo 25-metrový bazén jak si přistavět k tomu, takže to bude součást té budovy. Teď se projektuje, trošku je problém s vodou, protože on bude vyžadovat trojnásobné množství termální vody, takže vyjednáváme s lázněmi o dodávkách. A mělo by se také, pokud všechno bude fungovat, tak by v roce koncem roku 1917 bychom se měli už koupat v tom novém akvacentru. Já nerad slibuji, ono vždycky, když někdo chce, a řekněte mi datum tedy, kdy se tam, a pak je to o 2 měsíce později, a tady vy jste říkali, že, nebo pak je druhý způsob, otevřeme jakoby akvacentrum a potom ho zase zavřeme a budeme dodělávat, to neděláme, ani kdyby to padalo do období voleb. Já si myslím, že se to má dodělat a otevřít to bez ohledu na to, jestli jsou volby nebo nejsou volby. Na úplný závěr se pojďme podívat na velice zajímavé téma. V médiích se objevila ta možnost vaší kandidatury na prezidenta České republiky. Samozřejmě zatím je to asi pouhá spekulace, ale zeptám se, je to pravda, není to pravda? Tak ta věc vznikla, jak to v Čechách bývá, teď už si žije samostatným životem, do kterého prakticky nezasahuji. Ta věc vznikla tím, že když se objevila jména některých potenciálních kandidátů, tak mi to zvedlo sebevědomí. Do té doby jsem vždycky říkal, že prezident je něco téměř nedosažitelného. Pak se ukázalo, že tomu tak není. Takže já věcem nechávám volný průběh, záleží to na strašně moc okolnostech, jestli bude současný prezident kandidovat nebo nebude. Pro mě samozřejmě by byl velmi zajímavý příběh, kdyby pan prezident se rozhodl nekandidovat a podpořil moji kandidaturu, pak bych o tom začal vážně uvažovat, protože on by tím oslovil ty jeho voliče, což mimochodem pro toho kandidáta teď obecně bude to úplně nejtěžší, protože ta voličská základna je rozdělená, velmi silně rozdělená na příznivce, odpůrce a vyhraje ten, kdo získá voliče té v podstatě druhé strany. Druhá věc je ten, že také prezidentská volba může sloužit k tomu, že někdo má velmi negativní vztah k některému z kandidátů a svojí kandidaturou dosáhne toho, že onen kandidát není zvolen, protože mu odebere hlasy. Ale jsou to všechno spekulace, my v tuto chvíli nevíme, kdo bude kandidovat, což je velmi důležité, to je vždycky u každých voleb důležité, i u těch, které se teď chystají do senátu a do krajských voleb, že vždycky ta strana by měla nasadit kandidáta, který může získat hlasy voličů, nikoli jestli mě nebo vám je sympatický nebo nesympatický, důležité, aby získal podporu voličů. Pane primátore, já vám děkuji za návštěvu v našem studiu Fontána. Díky, abychom nezapomněli, přeji všem dobrý rok 2016, že bude veselý, to vám mohu slíbit. Jestli bude šťastný, to záleží z části na nás a z části to nemůžeme ovlivnit. Děkujeme za návštěvu a dámy a pánové, v příštím vydání Talk Show Fontána se můžete těšit na bývalého generálního ředitele společnosti AGC pana Štěpána Popoviče. Mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou. Partnery Talkshow Fontána byly obchody Benetton a Posini.